Milí posluchači, je pátek 19.8.2022 a my se spolu podíváme na sociální sítě, co se tam píše u našich politiků. Podíváme se také na slovenskou scénu, kde se sbírají podpisy na referendum na to, aby odstoupila vláda, a nebo také kde nás jeden politik informuje, jak dopadl soud s ním ohledně svobody slova. Podíváme se také samozřejmě do světa, co je nového ze světa vakcín, pátá dávka v Quebecu a samozřejmě, jak to vypadá v Itálii a jaká jsou čísla nelegální migrace a další informace o tom. Takže to jsou informace z domova i ze světa. Samozřejmě nebude chybět ani hudba, jak jste na to již zvyklí. Takže já vám přeji všem pěkný poslech. A nyní si spolu zabrouzdáme na sociálních sítích. Takže tady hledím na profil na Facebooku poslance Jiřího Kobzy, kandidáta do Senátu za Prahu 10. Dnes předpoledne Jiří Kobza na svém facebookovém profilu publikoval toto. Když jsem přemýšlel, kdo asi financuje ty aktivistické billboardy proti SPD a Tomiu Okamurovi, zabrousil jsem i na profil Ivana Bartoše a ejhle, je to tu. Pořádění pirátů a mafie kolem STAN na pražském magistrátu už hodně lidí dává jasně najevo, že to už skončilo, že napravit vše, co zde tahle parta napáchala, bude trvat dlouho a stát hodně peněz. Piráti vědí, že jejich kocápka se už sotva drží nad vodou a tak kolem sebe mlátí hlava nehlava, dokud tam ještě jsou. Je to i vidět, když se snaží nabrat hlasy do voleb, když z obecních peněz financují pochod BDSM performerů, kampaň manželství pro všechny, vložky zdarma a další projekty, bez kterých si neumím svůj další život představit. Přijde mi, že si Pirátostan ubalí pořádně tlustý joint, zahulí a začne vymýšlet, koho že ještě nenaštvali. Praha je zablokovaná a průjezd Prahou je o nervy. Kolikrát mě napadlo, kolik se přitom asi propálí zbytečně benzínu a nafty a jestli Pirátostan nemá nějakou tajnou dohodu s čerpacími stanicemi, že jim tím zvyšuje prodeje. Myslím, že na tom billboardu by měl stát nápis Bez Pirátů a bez STAN bude v Praze líp. A pod textem je obrázek z profilu Ivana Bartoše, kde je upravený obrázek billboardu s fotografií Tomia Okamury a je tam napsáno, jsme pro sňatky gejů. Za Okamury budou svatby pro všechny SPD a je tam duhová vlajka, takže to je opravdu neskutečný, že takové hoaxy může právě propagovat nějaký poslanec, v tomto případě pirát Ivan Bartoš. A ještě se podíváme dále, takže včera Jiří Kobza, kandidát do Senátu za SPD na Prahu 10, napsal pozor, rozdělení vlastenecké fronty. Zbývá nám měsíc do voleb a co děláme? Handrkujeme se o to, kdo smí a nesmí na pódium 3.9. Kobza nesmí, Okamura musí. Proč? Máme jiné úkoly. Potřebujeme dosáhnout spojení, sloučení, sjednocení. Právě rozdělení vlastenecké fronty mezi řadou straniček a hnutí, neochotných se sjednotit ve volební taktice a hlasování, právě toto vytrvale a úspěšně udržuje u moci strany a lidi, kteří už dávno měli být zapomenuti. Pro nepřítele, kterého máme všichni společného, je nyní nutné
rozbít vlasteneckou frontu, aby nedošlo k tomu, že například jednotnou volbou převolí vlastenci jednu třetinu senátu a vážně tak naruší mocenský monopol, který tam mainstream má. Představa, že by spojením vlastenců během 2 let po další výměně 1/3 senátorů najednou začal senát hlasovat proti koalici, je pro našeho nepřítele děsivá. Proto neblbněme, hledejme cesty, buďme ochotni dělat kompromisy a spojme se. Na demonstraci 3.9. dorazím i přesto, že mě tam organizátoři nechtějí, protože je urazilo, že SPD vyslalo mě a ne předsedu strany. Nevadí, budu tam, dole, pod pódiem a tam mě najdete, pokud budete chtít. A nyní zabrouzdáme na facebookový profil Tomia Okamury SPD. Hnutí SPD chrání zájmy slušných občanů, zatímco vládní koalice demobloku chrání nepřizpůsobivé. SPD již navrhlo zákon, který má odebrat sociální dávky nepřizpůsobivým. Vláda Petra Fialy je proti. Vidíme, že chrání nepřizpůsobivé a na slušné občany kašle. Je čas to škodlivé vládě Petra Fialy spočítat v zářijových senátních a komunálních volbách. To byl příspěvek ze dnešního dopoledne, tedy 19.8.2022. A máme tady další příspěvek, taktéž z dnešního dopoledne. Máme tedy další důkaz toho, jak premiér Petr Fiala a jeho vláda neřeší zdražování energií, jak kašlou na české občany. Vladimír Štěpán, který obchodoval s plynem 10 let a uzavíral kontrakty pro Českou republiku, Slovensko, Bulharsko nebo Izrael, uvedl, že čeští občané a české firmy platí nejdražší elektřinu a zemní plyn v celé Evropské unii a vláda Petra Fialy podle něho proti tomu nic nedělá. Přitom by mohla dojednat minimálně 3x levnější plyn. Na otázku, zda se nějakým politickým rozhodnutím dalo zdražování omezit, v rozhovoru pro deník odpověděl: dalo, a to velmi výrazně. Zejména se to týká České republiky, která tím byla postižena nejvíc, neboť jako jediná země nemá napřímo smlouvu s ruským Gazpromem. Kdybychom ji měli, dostávali bychom plyn 3x levněji než na burze. Vláda dle něj měla učinit řadu konkrétních kroků jako reakci na krizi, například uzavřít dlouhodobý kontrakt se zdrojovou zemí, odkoupit zásobníky plynu nebo aspoň dohodnout dostatečné dodávky z Německa, jež smlouvu s Gazpromem má. V kontraktu je klauzule, že kromě objemu, který máte nasmlouvaný, si můžete za stejných cenových podmínek dokoupit ještě miliardy kubíků. Proto jsme premiéru Fialovi říkali, ať se vydá do Berlína a požádá tam o zvýšení nákupu plynu a jeho předprodej nám. A to za výrazně nižší cenu, než platíme za kubík na burze, tedy 25 korun. Doporučovali jsme mu, ať tam jede a přiveze ho. Tak tam jel a přivezl tanky, uvedl Štěpán, který je členem platformy Energie, není luxusní zboží. Tvrdí, že do Česka stále proudí téměř 100% ruského plynu. Akorát ho dostáváme zprostředkovaně. Vláda Petra Fialy dle něj dala svolení zahraničním překupníkům, aby tady prodávali ruský plyn 3x dráž, než za jakou cenu bychom ho dokázali sehnat. Jde tedy jen o pokrytectví. Kdyby to bylo na nás, nenakoupili bychom ani o jeden kubík ruského plynu navíc než v současnosti. Jen bychom omezili ten drahý. Vláda dle něj dala svolení německým překupníkům, kteří kupují plyn v Rusku,
a prodávají nám ho jako americký. Tímto jsme si vypěstovali mezinárodní překupnickou síť, jež stále sílí a stále platíme o 100 miliard korun za plyn víc, než bychom museli. My nemáme vlastní těžbu a zásobníky, provozují soukromé společnosti. To je důvod, abychom se zabezpečili dvoustranným kontraktem, který je založen na úplně jiných principech než nákup na burze. Nesmíme připustit, aby dodávky ve směru východ-západ byly nahrazeny jen dodávkami západ-východ. Němci už nyní naznačují, že při přerušení dodávek plyn od nich nedostaneme. Nedivím se jim, řekl Štěpán. Naše vláda říká, že průmysl ji nezajímá a každý se má postarat sám o sebe. Snížení spotřební daně u benzínu je výsměch, jak vidíme u pump. Všude se s cenami snaží něco udělat, jen u nás nic. Když si pak sečtete dopad ceny elektřiny, plynu a pohonných hmot, nemluvě o potravinách, tak se to prostě nedá unést. Zdražování energií pro průmysl se samozřejmě promítá do cen stavebního materiálu, chleba, skla, piva, hnojiv, všeho. Zvýšení cen energií je příčinou všeho zla i vysoké inflace, míní Štěpán. Hnutí SPD má na věc podobný názor jako tento významný odborník. Jsou to tyto návrhy. Za prvé odstoupení od Green Dealu Evropské unie. Za druhé odstoupení od systému emisních povolenek EU, který zdražuje energie a suroviny. Za třetí prodej levné české elektřiny napřímo českým občanům a firmám a přes Evropskou energetickou burzu pouze prodej přebytků. Za čtvrté obnovení národního importéra plynu a nákup levného plynu přímo od producentů, nikoliv přes německé překupníky, jako je tomu v současnosti. Za páté, obnovení národního zpracovatele ropy. Za šesté, zrušení solární daně a veškerých dotací, které zdražují elektrickou energii pro spotřebitele. Za sedmé, zajištění potravinové bezpečnosti. Podpora českých zemědělců a potravinářů. Za osmé, přechodné snížení DPH u energií, sociální tarif, pohonných hmot, základních potravin a léků a snížení ceny těchto komodit. Za deváté, snížení neúčelných výdajů státu. Za desáté, srovnání podmínek tuzemských a zahraničních firem působících v České republice, zavedení sektorové daně pro nadnárodní internetové giganty, jako je Google, Facebook a tak dále, které v České republice generují obrovské zisky bez zdanění v České republice a zdanění vyvádění nezdanitelných dividend z České republiky nadnárodními korporacemi. Tyto naše návrhy ale vláda Spolu, tedy ODS, KDU-ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN odmítá přijmout a dostává tak čím dál tím více našich občanů do existenčních problémů. Taková vláda nemá důvěru občanů a měla by podat demisi. Přední politici vládních stran jsou navíc zapojeni v korupci. Již v září budou komunální a senátní volby. Zářijové volby budou referendem o vládě. Občané mohou vládě Petra Fialy vystavit účet. Takže toto napsal Tomio Okamura dnes na svém facebookovém profilu. A do třetice se podíváme na facebookový profil europoslance za SPD Ivana Davida. Dojde tváří v tvář katastrofálním následkům protiruských sankcí pro evropské obyvatelstvo v jejich přehodnocení, píše Ivan David na svém facebookovém profilu dnes. Zdá se,
že na rozdíl od činovníků Evropské komise či české vlády se ozývají i ve vládních stranách v sousedních zemích hlasy, které volají po racionalitě. O občanech ani nemluvě. Nejen v Rakousku, kde je podle průzkumu 52% obyvatel pro okamžité ukončení protiruských sankcí, ale i v Německu roste odpor vůči sankcím EU proti Rusku. Řemeslníci v Sasku, Anhaltsku vyzývají v protestním dopise kancléře Olafa Scholze, aby veškerá opatření zastavil. My jako řemeslníci z mnoha rozhovorů s našimi zákazníky víme, že drtivá většina není ochotna obětovat svůj těžce vydělaný životní standard pro Ukrajinu. Není to ani naše válka. To stojí v protestním dopise spolku řemeslníků Halle Saalkreis v německé spolkové zemi Sasko-Anhaltsko kanceláři Olafovi Scholzovi. A pokračuje. Chcete být kancléřem, který zničil Německo? Opravdu chcete obětovat svou zemi? Ruský útok na Ukrajinu je závažným zločinem a jasným porušením článku 2 Charty OSN. Signatáři dopisu však mají starost o budoucnost našich dětí a vnoučat, strach o další existenci našich podniků a strach o naši zemi. Navíc průměrně vydělávající občan už brzy nebude schopen platit za své živobytí, pokud budou ceny nadále růst, kritizují řemeslníci. V případě Ukrajiny se prý navíc nedá mluvit o bezchybném demokratickém státě. Řemeslníci se odvolávají na publikaci Transparency International, v níž se země prezidenta Volodymyra Zelenského v roce 2021 umístila na 122. místě a v korupci si žádná jiná evropská země nevedla hůř. A vy za to chcete vystavit Německo riziku? Kritizuje na závěr 16 signatářů, představitelů všech řemeslných cechů. K tomu dojdeme, že Wolfgang Kubicki, místopředseda německých svobodných, kteří jsou součástí vládní koalice, volá po co nejrychlejším spuštění plynovodu Nord Stream 2, aby se zabránilo negativním důsledkům nedostatku plynu pro domácnosti i hospodářství, alespoň do doby, než naplníme zásobníky. A hejtman rakouské spolkové země Horní Rakousko Thomas Štelcer, vládní EVP, se také kriticky vyjádřil k sankcím EU proti Rusku. Pokud škodí našemu hospodářství a životní úrovni, je třeba si uvědomit, že nejsou tesány do kamene. U nás se v řadách vlastních politiků nehýbe nic, píše europoslanec SPD Ivan David. Pro připomenutí, tak jsem viděla již teda 13.8.2022 na facebookovém profilu europoslance Ivana Davida vyjádření legendárního člena skupiny Pink Floyd Rogerse Watersa. Takže zde cituji. Západ může ukončit boje na Ukrajině klidně hned zítra, říká legendární člen skupiny Pink Floyd Roger Waters. Ukrajinci mohou zítra přestat umírat, pokud si USA sednou s Ruskem a uzavřou mír, řekl spoluzakladatel Pink Floyd a britská rocková legenda Roger Waters v pátek v rozhovoru pro RT. Zde tedy jen pro upřesnění dodám, že to bylo pátek 12.8. Takže pokračuji. Waters řekl, že Západ se zdá být odhodlán bojovat do posledního Ukrajince, protože prodejem zbraní lze vydělat jmění a navíc americké elity si přejí vládnout světu. Podle mého názoru to může být zastaveno zítra, řekl Waters reportéru Enuanovi O'Neillovi z RT. Stačí,
aby Američané přišli ke stolu a řekli, OK, pojďme pokračovat s minskými dohodami a pak by byl konec. Waters poukázal na to, že současný ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský kandidoval se slibem dodržování minských dohod a ukončení občanské války, která začala po nezákonném puči v roce 2014 a že na základě toho pro něj hlasovalo 73% Ukrajinců, takže jsme nemuseli mít válku. Ve chvíli, kdy byl zvolen, mu někdo přiložil pistoli k hlavě, předpokládám, a on si to rozmyslel a nic z toho neudělal, poznamenal Waters. Na otázku, zda si Západ přeje, aby konflikt skončil, Waters odpověděl, ne, samozřejmě, že ne. Ne, nemají zájem to ukončit. Budou bojovat do posledního Ukrajince. Pokud chtějí, aby to skončilo, proč to neukončí? Protože je to v jejich rukou. Je to v rukou NATO, je to v rukou Joea Bidena, tedy teoreticky toho, kdo ho tahá za nitky. A nechtějí, aby to skončilo. Je třeba vydělat obrovské jmění, dodal s odkazem na zbraně v hodnotě miliard dolarů, které USA a země NATO posílali do Kyjeva. Waters je již léta otevřeným aktivistou v oblasti lidských práv a říká, že jeho platformou je, že všichni naši bratři a sestry na celém světě si zaslouží stejná práva bez ohledu na jejich etnický původ, náboženství nebo národnost. Jak je uvedeno ve Všeobecné deklaraci lidských práv, nic víc, nic míň. Sestřih údajných válečných zločinců na jeho novém koncertním turné This is not a drill zahrnuje i současného amerického prezidenta Joea Bidena. Waters tuto volbu obhajoval v rozhovoru z minulého týdne s Michaelem Smerkonišem z CNN. Tento rozhovor získal na sociálních sítích velkou pozornost. Waters v rozhovoru pro RT nicméně poukázal na to, že rozhovor byl sice zcela žoviální záležitost, ale to, co nakonec zveřejnila CNN, bylo silně upraveno. Jeho názory na Ukrajinu byly vystřiženy. Vypadal jsem jako idiot, řekl doslova Waters. Proto se prý rozhodl dát rozhovor pro RT, i když za to bude možná nazýván zrádcem. Rockový kytarista na záznamu jasně odsuzuje ruskou operaci na Ukrajině jako zločinnou chybu, ale řekl RT, že to byla především obrovská chyba, že se Američané pokusili dotlačit NATO až k ruským hranicím. Když se vrátil zpět k minským dohodám, Waters se divil, proč je média zatajila, že drtivá většina Ukrajinců hlasovala pro mír, ale místo toho dostala válku. I když nemluví rusky, Waters poznamenal, že hodně četl a zkoumal a snažil se porozumět konfliktu z globálního hlediska. Mám to v rodině. Můj otec zemřel v Itálii v boji proti Třetí říši, dodal. V komentáři k nedávné návštěvě předsedkyně sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiové na Tchajvanu Waters řekl RT, že Ukrajina a Tchajvan jsou dvě ohniska, která by mohla vyvolat třetí světovou válku. Lidé neberou jaderné zbraně dostatečně vážně, řekl. Waters při rozpracovávání historie a pozadí Číny a Tchajvanu přemýšlel, proč je Západ tak odhodlán vnutit své hodnoty ostatním? Proč bychom měli rozhodovat my, koloniální osada v Severní Americe? Proč bychom měli rozhodovat o tom, jak se budou chovat všichni ostatní na světě? Řekl RT. Chtějí ovládnout svět, to je to, co je na americké zahraniční politice tak nebezpečné. Nemůžeš vládnout světu, Joe Biden. To nemůžeš, bratře. Je to hloupá záležitost. Přesto by bylo stejně špatné, kdyby Rusko nebo Čína měli tisíce vojenských základen po celém světě, jako mají USA, zdůraznil.
klíčovým rysem knihy George Orwella 1984 poznamenal, je, že tři světové mocnosti, Oceánie, Eurázie a Eastázie, byly vždy ve válce, i když neustále měnily strany. Waters, kterému je 78 let, spolu založil Pink Floyd v roce 1965. Po léta byl frontmanem, textařem a zpěvákem této rockové kapely, dokud v roce 1983 neodešel, aby se vydal na solovou dráhu. Takže celý příspěvek a celý rozhovor, který je v komentářích pod touto publikací Ivana Davida ze 13.8. najdete na jeho facebookovém profilu. Kašpar s modrou vlajkou dnes posílá naše děti do války. Kluci nebo holky, všichni budou platit krutou daň. Ještě včera děti, dívky v klidu navlékají korálky. To je už všechno jedno, přeje si to přece strýček sám. Lásko, zítra mi naposled zamáváš. Lásko, pusu na rozloučenou mi dej. Lásko, zbytečně na ty zpěty nadáváš. Lásko, dneska se na mě ještě směj. Zaprodaná země ztratila svou hrdost, už se netváří. Novinářská smečka překrucuje pravdu, to je fakt. My jdeme s novou dobou, už zase lže se lidem dotváří. Ve jménu míru do pochodu nám hraje války tak. Lásko, zítra mi naposled zamáváš. Lásko, pusu na rozloučenou mi dej. Lásko, zbytečně na ty zpěty nadáváš. Lásko, dneska se na mě ještě směj. Doba, kdy mafián si dále nohna na tričko, tak naši slavní určují víru, módu, vkus. Poradí rádi, vždyť pro ně je to maličkost. Národ to žere, no pro mě je to hnus. Lásko, zítra mi naposled zamáváš. Lásko, pusu na rozloučenou mi dej. Lásko, zbytečně na ty zpěty nadáváš. Lásko, dneska se na mě ještě směj. A nyní uslyšíte převzatý pořad z YouTubeového profilu slovenského europoslance a lídra Slovenské strany Republika, jímž je Milan Uhrík, ve kterém Uhrík a Fico, Smer SD, společně představili jedinou
demokratickou cestu, jak vyřešit krizi na Slovensku, tedy referendum o demisi vlády a změně ústavy. V popisu pod videem Milan Uhrík píše: Je nám jasné, že poslanci vládní koalice za předčasné volby sami dobrovolně nezahlasují a nepřipraví se o teplá místečka. Proto je musíme k odchodu společně demokratickou cestou prostřednictvím referenda dotlačit. Vyzýváme všechny, zejména prezidentku Čaputovou, aby právo občanů na referendum respektovali. Dost už bylo hádek a chaosu. Změny docílíme jen společně, kultivovanou a konstruktivní opoziční spoluprácí. Pojďme spolu zachránit Slovensko, pojďme do referenda. Dobrý deň, vážení priatelia. Referendum o demisii súčasnej vlády a zmene ústavy je jedinou demokratickou cestou, ako vyriešiť hlbokú krízu, do ktorej Slovensko dostala neschopná a rozhádaná vládna koalícia. Takmer 500 000 ľudí v petičnej akcii žiada prezidentku, aby referendum čo najrýchlejšie vyhlásila. Veríme, že prezidentka sa opäť nespreneverí svojmu úradu a nepokúsi sa referendum zmariť, ako to urobila minulý rok, keď ju o vyhlásenie referenda žiadalo viac ako 600 000 ľudí. Politické strany v opozícii majú úplne jasno v tom, že vládna koalícia samotná predčasné parlamentné voľby nevyvolá a preto bez ohľadu na svoju hodnotovú orientáciu petičnú akciu podporili. Ďakujem každému jednému občanovi, ktorý petíciu podpísal, ako aj každej politickej strane, ktorá sa na zbere podpisov v náročných politických a klimatických podmienkach zúčastnila. Politická strana Republika takto prispela takmer 50 000 podpismi, čím dala jasne najavo, obdobne ako Smer sociálna demokracia, že je za čisté, demokratické a právne riešenie vládnej krízy. Vážení občania, chápeme, že mnohí ste spôsobenia súčasnej vlády už unavení a politiky máte plné zuby. Mlčaním a nečinnosťou sa však nič nezmení. Zmenu docielíme len spoločne. Kultivovanou a konštruktívnou opozičnou spoluprácou. A práve preto sa Hnutie Republika veľmi aktívne pridalo k zberu podpisov za referendum o páde vlády, ktoré iniciovala strana Smer. Ja týmto ďakujem každému, kto túto petíciu podporil. Viete, je nám jasné, že poslanci vládnej koalície za predčasné voľby sami dobrovoľne nezahlasujú a nepripravia sa o teplé miestečka. Preto ich musíme k odchodu spoločne demokratickou cestou dotlačiť. Ten rekordne krátky čas, za ktorý sme vyzberali podpisy za referendum, je jasným odkazom pre prezidentku, ale aj pre celú vládu, že občania chcú o budúcnosti rozhodnúť sami a politici im v tom nesmú brániť. Vyzývame preto všetkých, aby toto právo občanov na referendum rešpektovali. Dosť už bolo hádok a chaosu. Poďme spolu zachrániť Slovensko. Poďme do referenda. Pán predseda, ďakujem pekne. Ďakujem. A nyní uslyšíte převzatý pořad z profilu slovenského poslance Smer SD Luboše Blahy na Telegramu. Luboš Blaha u videa z 18. srpna 2022 v popisu mimo jiné píše, cituji: Za toto by soudce měli vysvléct z taláře. Po téměř 3 týdnech mi laskavě doručili rozhodnutí, ve kterém mi soudce Chaloupka zacpal ústa a zakázal mi o Čaputové říkat, že je americká agentka. Když jsem si prohlédl zdůvodnění, nevěřil jsem vlastním očím. Toto je největší skandál v dějinách soudnictví. Strašná ostuda. Jdeme k ústavnímu soudu a do Štrasburku. Milí priatelia, zázrak. Po takmer 3 týždňoch som konečne dostal rozhodnutie krajského súdu v kauze Čaputová versus Sloboda slova. Ako to, že mala Čaputová rozhodnutie o 3 týždne skôr? Už pred takmer 3 týždňami mala prezidentská kancelária informáciu, že sudca Chaloupka rozhodol v prospech Čaputovej a ja sa to oficiálne dozvedám až teraz. Ja lenže veľmi pekne sudcovi Chaloupkovi ďakujem, že mi to vôbec poslal. Už som myslel, že fungujú ako súkromná pobočka pani Čaputovej a pošlu to iba jej. Úprimne ďakujem.
Rozhodnutiu súdu chýba akákoľvek vecná argumentácia. A teraz vážne. Priatelia, toto, čo držím v ruke, sa zapíše do dejín súdnictva ako ten najúbohejší zdrab papiera. Keby mi poslali 20 prázdnych hárkov, bolo by to obsažnejšie, zmysluplnejšie a aj logickejšie. Schválne nechám slobodným médiám, a teda nie Smečku ani denníku N, rozposlať tento rozsudok, nech sa môžu na tom, čo vyprodukoval sudca Chalúbka, dobre vyzabávať. V Amerike mali kedysi sudcu Lynča, my na Slovensku máme ešte väčšiu kvalitku. Vám poviem. Na vyše 20 stranách zdôvodnenia sa dozvedám všeobecné právne poučky, argumentáciu Čaputovej právnej firmy, čo je mimochodom firma jej poradcu Radoslava Pala, potom našu argumentáciu, skrátka nič nové. A na posledných 2-3 stránkach sa sudca Chalúbka spolu so sudcami Považanom a Richterovou pokúsia o zdôvodnenie svojho rozhodnutia. Sadnite si. Zobrali mi slobodu slova, pretože mám príliš veľa fanúšikov? Najskôr napíšu, že Čaputová ako politička musí zniesť väčšiu mieru kritiky, aby bola podporená verejná diskusia a slobodné utváranie názorov. Ale potom si hneď v ďalšom oceku protirečia, keď napíšu, že Čaputová síce musí zniesť kritiku, ale keďže má Blaha výtlak na Facebooku 160 000 sledovateľov a 11 miliónov interakcií, tak kritiku odo mňa vlastne zniesť nemusí. Mimochodom, v čase rozhodovania súdu mi Facebook zrušil účet a na Telegrame ma zatiaľ sleduje zhruba 30 000 ľudí. Znamená to, že teraz už o Čaputovej môžem hovoriť slobodne, čo chcem? Kde je tá hranica? Aký malý počet priaznivcov na sociálnych sieťach musíte mať na to, aby ste mohol slobodne vykonávať svoj poslanecký mandát? V rozsudku sa nedozviete. Proste Blaha je príliš úspešný a tak nemôže kritizovať prezidentku. Tlieskam. Sudca Chalúbka pošliapal judikát Európskeho súdu pre ľudské práva. Ďalší argument slobodného sudcu Chalúbku je ešte lepší. Vraj ako poslanec požívam morálnu autoritu u ľudí a preto môžem svojimi výrokmi viac zasiahnuť do osobnostných práv Čaputovej. Čiže, keby som nebol poslanec a nezastupoval 10 000 ľudí, svojich voličov, tak by som mohol slobodnejšie kritizovať Čaputovú ako političku. Ale keďže som poslanec, tak to robiť nemôžem. Halo, veď to je v priamom protiklade k tomu, čo hovorí judikát Európskeho súdu pre ľudské práva, že poslanci reprezentujú obrovské množstvo ľudí a tak ich sloboda slova musí byť ďaleko viac chránená, lebo inak by nefungovala demokracia. Sudca Chalúbka to ale vidí inak. Nemôžem kritizovať Čaputovú preto, lebo som poslanec a mám množstvo priaznivcov. Panenko Marie, mne je slitováni. A nás môžu označovať za ruských agentov či mafiánov? Odporúčil by som sudcovi Chalúbkovi niekedy zapnúť telku a vypočuť si našich drahých koaličných politikov ako Matovič, Naď či Krúpa, aký slovník používajú. Hovoria o nás ako o ruských agentoch, vlastizradcoch, mafiánoch, zlodejoch, dezolátoch. Boli sme fekál, boli sme lúza a neviem čo všetko. Neexistuje rozsudok, ktorý by kohokoľvek v Slovenskej republike odsudzoval z agentstva, mafiánstva či vlastizrady. Ale používa sa to. Bola to SDKU, ktorá na Slovensku začala hovoriť o nás, že sme ruskí agenti. To vtedy nikomu nevadilo? Fajn, brali sme to tak, že je to forma expresívneho politického vyjadrovania, ktoré sa chápe ako hodnotiaci úsudok a nie ako fakt. A preto to doposiaľ bolo chránené slobodou slova. Až doteraz. Sudca Chalúbka prevrátil zemegulu na ruby. Odteraz je to tak, že Matovič nám ďalej môže nadávať, čo mu hrdlo ráči, ale my už sa braniť nemôžeme a slova ako agent či vlastizradca my používať nemôžeme. Iba vláda. Gratulujem. To je také fair. O Čaputovej nesmiete povedať, že je agentka, ale smiete povedať, že je fašistka. Ale viete, čo je najlepší fór? Čaputová sa na súde domáhala nielen toho, aby mi zakázali o nej hovoriť, že je americká agentka či vlastizradkyňa, ale aj toho, že je fašistka. A teraz sa podržte. Súd rozhodol, že v prípade americkej agentky to vraj nemá skutkový základ a tak to vraj nemôžem hovoriť, ale označovať Čaputovú za fašistku mi nezakázal. Takže to zjavne skutkový základ má. Logicky. Súd vlastne potvrdil, že Čaputová je fašista. Ako chápem, že dala štátne vyznamenania fašistom, používa banderovské pozdravy a
útočí na slobodu, ale že aj súd potvrdí, že je fašistka, to je naozaj bohovské. Bože chráň, aby Slovač mohla kritizovať pani veľkomožnú. Ale späť k tejto zlátanine súdcu Chalupku. S najväčšou vervou, skôr až 5 vetami, sa rozsudok zaoberá tým, či môže súd rozhodnúť v tzv. Neodkladnom rozhodnutí. To len aby ste rozumeli, ja som s Čaputovou nemal žiaden súd. Nemohol som sa brániť, nemám žiadne právo na verejnú obhajobu či na dokazovanie svojej pravdy. Nič. Neodkladné rozhodnutie, ktoré si vymohla Čaputová, znamená, že žiaden súd nebude. Chalupka mi zapchal ústa a šmitec. Aj v stredovekých inkvizičných tribunáloch obvykle nevinnú ženu dovliekli, aby sa akože formálne mohla brániť a upálili ju až potom. V prípade Čaputová slovenské súdy nepotrebujú nič dokazovať. Však ide len o ústavné právo na slobodu prejavu. A naše blahorodie Čaputová je ohrozená kritikou. No chápete, čo si to Slovač dovoluje veľkomožnú kritizovať? Keď vám neumožnia ani obhajobu a rozhodnú bez dokazovania. Prepáčte, ale neodkladné rozhodnutia sú používané iba v úplne extrémnych prípadoch, keď niekomu hrozí, že ho zabijú alebo niečo podobné. Nemôžete predsa zbaviť obvineného možnosti sa brániť a dokazovať svoju pravdu len preto, že nejakej papaláške sa nepáči, že je v politike a iný politik ju kritizuje. Ale presne toto spáchal sudca Chalupka. On napísal, že áno, nebude žiadne dokazovanie, ale vraj to nevadí, veď takéto ustanovenie zákona o neodkladných rozhodnutiach to umožňuje. Toto je absurdistan. Na Slovensku už súdy rozhodujú bez obhajoby. Takto zmrazili majetok motorkárovi Hanbalkovi. Takto vypli opozičné médiá, hlavné správy či hlavný denník. Takto teraz zobrali mne ako poslancovi slobodu slova. Hrútime sa do totality, plnou parou vpred. V tzv. Neodkladných rozhodnutiach má byť poskytnutá dočasná ochrana obeti. Povedzte mi, čo je Čaputová za obeť? Však je prezidentka, môže sa brániť koľko len chce, môže si kedykoľvek vypýtať priestor v slovenskej televízii, kedykoľvek môže vystúpiť v parlamente, je všade varená a pečená. Ak sa jej nepáči moja kritika, môže argumentovať od rána do večera. A prosím vás, aká dočasná ochrana? Veď mne súd natrvalo zakázal hovoriť môj názor o Čaputovej. Predbežné opatrenia sa robia na krátky časový úsek pred riadnym súdom, ale tu žiadny súd nebude. Čaputová ma nežalovala na normálnom občianskom súde, na čo má právo. Ona zneužila inštitút neodkladného rozhodnutia a nechala mi zavrieť ústa bez toho, aby akýkoľvek normálny súd prebehol. Takto sa na Slovensku zachádza s opozíciou. Takéto mňamky nemajú ani v Saudskej Arábii. Sudca Chalupka nechutne ponížil ústavný súd. Ústavný súd už v prípade ESET jasne rozhodol, že ako poslanec mám vyššie chránenú slobodu slova a nie je možné o mojej slobode rozhodovať bez dokazovania a v neodkladnom rozhodnutí. A sudca Chalupka bez mihnutia oka ignoruje rozhodnutie ústavného súdu a rozhodne v prospech Čaputovej. A mne to dá vedieť 3 týždne potom, čo to princezničke oznámi. Niečo tu náramne smrdí. Toto je útok na milióny Slovákov. Ideme na ústavný súd a do Štrasburgu. Najsmutnejšie na tom celom je to, že toto je v skutočnosti útok nielen na moju slobodu slova, ale aj na stovky tisíc ľudí, ktorí majú o Čaputovej ten istý názor. Kritizujeme jej proamerickú politiku. Odmietame to, ako rekordne rýchlo podpísala judášskú obranu dohodu so Spojenými štátmi americkými. Prekáža nám, že ju cez mimovládku Via Juris roky financovali americké nadácie a dokonca aj americká ambasáda. To všetko sú fakty, ktoré sme nemali možnosť predložiť v rámci štandardného dokazovania. Na základe týchto faktov má stovky tisíc ľudí na Slovensku názor, že Čaputová neslúži Slovensku, ale Amerike. A nejaký sudca Chalupka im teraz odkazuje, že toto je zakázané hovoriť. Opakujem, toto je útok na slobodu stoviek tisíc, možno miliónov Slovákov, ktorí majú kritický názor na prezidentku Slovenskej republiky. To je doslova útok na ústavné zriadenie, útok na demokraciu, útok na slobodu prejavu. A my sa budeme brániť. Pripravujeme podanie na ústavný súd
A keď to nepôjde na Slovensku, ideme do Európy, na Európsky súd pre ľudské práva. Žiaden politik by nemal byť chránený pred politickou kritikou tak ako Čaputová. A žiaden človek by nemal byť bez možnosti sa brániť zbavovaný svojich ústavných práv na slobodu slova. Obzvlášť, keď reprezentuje množstvo Slovákov, ktorí mu vo voľbách dali svoj hlas. Toto v demokraciách musí byť no go. Milí priatelia, Čaputová sa zapíše do dejín ako prvá prezidentka, ktorá neznesla kritiku a zapchávala ústa opozícii. A pre Slovensko bude obrovskou hanbou, ak raz tento prípad doputuje do Štrasburgu a tam budú neveriacky pozerať, čo tu napáchal sudca Chalupka a diletanti z prezidentskej kancelárie. Je len malý odkaz ublíženej pani Čaputovej. Začnite sa už konečne starať o Slovákov a nie len o seba. Vy prázdna egocentrička. Tých 15 tisíc vám každý mesiac cinkne preto, aby ste pomáhali ľuďom a nie preto, aby ste brali ľuďom slobodu. V dalším převzatém pořadu se Luboš Bláha dnes 19.8.2022 na Telegramu vyjádřil také ke krizovým otázkám a dopadům konání slovenské vlády. V popisu u videa mimo jiné napsal, že lidé už nemají co ztratit, jen své okovy. Vláda nechala padnout hliníkárnu v Žáru nad Hronom, přitom ji mohla zachránit. Toto je skandál a napsal, že za všechno mohou protiruské sankce a hloupá vláda. Takže nyní uslyšíte poslance slovenské strany Smer SD Luboše Bláhu. Milí priatelia, táto diletantská vláda nechala padnúť hliníkáreň v Žiari nad Hronom, aj keď jej mohla pomôcť. Človeku z toho až puká srdce. Sulík sa vyhovára na Matoviča, ktorý radšej rozdával peniaze na očkovacie lotérie. Namiesto toho, aby pomáhal slovenským robotníkom, pomáhal americkým farmafirmám. Výsledok? Stovky zamestnancov bez práce. Ľudia, čo živia svoje rodiny a poctivo makali celý život. Ďalšie tisíce ľudí môžu následovať, pretože hliníkáreň na seba naväzovala obrovské množstvo pracovnej sily. Zlyhal Sulík, zlyhal Matovič, zlyhala celá vláda. A čo od nich počujeme teraz? Že ich to mrzí. Nič. 2 kila mrzenia, 3 kila výhovoriek a nič. Že ich nemrzelo, keď páchali ekonomickú samovraždu a odhlasovali sankcie proti Rusku. Že ich nemrzelo, keď zrádzali slovenský národný záujem. Pozrite sa na Orbána. Ten sa vie postarať o Maďarov, aby mali plyn a robotu. Ale títo naši lúzri iba skáču, ako Američania pískajú. Nech sa páči, tu máte dôsledky sankcií. Ceny energií sú kvôli sankciám v stratosfére a jedna firma za druhou bude kolabovať. Slovalko bola iba prvá kvapka. Slovensko čakajú hromadné prepúšťania a obrovský nárast nezamestnanosti. Do toho zdražovanie, do toho mrznutie. A to všetko kvôli tým vašim stupidným sankciám, ktoré v skutočnosti Ruskej federácii nejako neubližujú, pretože Rusi predávajú ropu a plyn do Indie a do Číny a ešte na tom zarábajú, veď ceny energií sú vďaka sankciám vyššie. Slovenská ekonomika je do veľkej miery naviazaná na Nemecku. A viete, na akých pilieroch stal úspech nemeckej ekonomiky? Na lacných energiách Ruska a na odbytišti v Číne. Rusko si odpalili kvôli iracionálnym sankciám a voči Číne vedú džihád kvôli ľudským právam. Nemecká ekonomika pôjde ku dnu, čo ohrozí celú Európu a obzvlášť Slovensko. Európa pácha harakiri v priamom prenose. A Američania sa nám chechcú spoza oceánu. Tí na tom zarábajú. Toto si vie zrátať aj malé dieťa. Vždy si na to spomente, keď pôjdete do potravín a uvidíte tie šialené ceny. Spomente si na to, keď vám dôjdu účty za energie a budete platiť o stovky eur viac. Spomente si na to, keď vám zvýšia hypotéku o niekoľko stovák. Na chudobných pošlu exekútorov a kompletne zdecimujú stredné vrstvy. Slovákov doslova zrujnujú. Zoberú vám byty, zoberú vám robotu, zoberú vám základné životné potreby. A to všetko kvôli iracionálnej, doslova rasistickej nenávisti voči Rusku a voči Číne, ktorá nemá žiaden racionálny základ. Tu kolabuje ekonomika a oni tu riešia, ako zakázať ruským turistom vstup na Slovensko. Jasné,
zakazujme ruské zmrzliny a poďme trestať bežných Rusov za to, že sú Rusi. Ako kedysi Hitler, lebo toto Slovensku fakt pomôže. Ešte raz, kvôli hlúposti tejto vlády kolabuje ekonomika. Vláda nepomáha slovenským podnikom, nepomáha slovenským zamestnancom a prizerá sa tomu, ako ľudia v tisícoch prichádzajú o robotu. A Čaputová? To je všetko jedno. Jej jediný problém som ja a moje statusy. Kvetinka sa urazila, že ju nazvali agentkou. No katastrofa! Už dávno mala burcovať vládu, aby pomáhala ľuďom a slovenským zamestnávateľom. Už dávno mala vyzývať k mieru, k ukončeniu sankcií, k obnoveniu pragmatickej spolupráce s Ruskom. Ale nie, ona najviac kričala, aby sme sa odpojili od ruského plynu. Tak nech sa páči, v zime môžete poďakovať Čaputovej. A robotníkom zo Žiaru nad Hronom odporúčam, aby išli Čaputovej poďakovať za to, ako vehementne bojovala za sankcie, a teda za nárast cien energií. Vďaka nej sú dnes ľudia bez práce. Vďaka Čaputovej, Matovičovi a Sulíkovi. Toto je ten ich slávny neoliberalizmus. Toto je tá ich slávna Amerika. Zahraničným bankám rastú zisky a robotníci prichádzajú o všetko. A keď teraz henta ešte zmarí ďalšie referendum, tak varujem. Na Slovensku nastane taký sociálny výbuch, že ich to zmetie všetkých. Ľudia už nemajú čo stratiť, len svoje okolie. Zdá se tíha okolností jako zjevná příčina, že sled temných událostí padl jako lavina. Těžko hledat souvislosti, odkud tohle začíná. Bez peněz a movitostí tlukot srdce zasíná. Spousty plánů v budoucnosti osud trochu změnili. Existenci osobnosti zkrátil dobu na chvíli. Odkud začít velebnosti, soudy jsou to poslední, co mě až do morku kostí z ideály rozdělí. A tak, pane můj, já ti tu umírám, ztratila se víra, poslední, co jsem měl. A tak, pane můj, kde je tvoje síla, cítit je tu síra, strachy si o ně měl. Zastav se a stůj, ty máš u mě účet, počkej, budeš skučet, až přijdu k tobě blíž. Zastav se a stůj, padat budou rány, zasmazaný plány, o kterých dobře víš, o kterých dobře víš. Odepřu si všechny slasti a s tím taktéž útrapy, starosti a povinnosti, osud nezná záplaty. Šlápnout vedle i z blbosti vylučuje nápravu, a pak do plné sitosti na pospas si úřadům. K ničemu jsou výřečnosti nad talárem pohřebním. Nač jmenovat všechny cnosti na té cestě poslední. Odvykání závislosti na větě, že bude líp. Ve strachu a sklíčenosti jsem na tomhle světě chcíp. A tak, pane můj, já ti tu umírám, ztratila se víra, poslední, co jsem měl. A tak, pane můj, kde je tvoje síla, cítit je tu síra, strachy si o ně měl. Zastav se a stůj, ty máš u mě účet, počkej, budeš skučet, až přijdu k tobě blíž. Zastav se a stůj, padat budou rány, zasmazený plány, o kterých dobře víš, o kterých dobře víš. Thank you.
A nyní se podíváme na novinky ze světa týkající se takzvaných vakcín. Například v Quebecu jsou již na páté dávce. Dejte si pozor na to, co se děje v zámoří. Druhá posilovací dávka tam dostala zelenou a nemusí být poslední. To je titulek z 18. srpna 2022 a zmínila se o tom redakce italského novináře a televizního moderátora Nicola Poro. Dvě dávky měly stačit. Pak přišlo třetí kolo a nakonec čtyři. Mluví se o druhé posilovací dávce. Druhý booster se tomu říká. Vakcíny jsou jako třešně. Jedna dávka vede k druhé. A to natolik, že zatímco v Itálii strany nominují virology milující povinnosti a omezení, v Quebecu už přemýšlí o páté dávce přípravku proti covidu. Rozhodl o tom premiér François Legault. Očkovací kampaň pro obyvatele zdravotních rezidencí a zařízení pro seniory začala již před několika dny. Nyní se ale otevřela možnost i pro osoby starší 75 let. Od 22. srpna budou moci jít na páté kolo vakcíny i osoby starší 60 let a křehké osoby. Zatímco pro všechny ostatní dospělé bude akce zahájená od 29. srpna. Podle kvíbeckého premiéra budou se zimou za rohem lidé mít tendenci zůstávat více zavření doma a proto hrozí více infekcí. Tak co dělat? Šup, šup na očkování. 5 měsíců po poslední injekci, ačkoliv nás farmaceutické společnosti a super experti ujistili, že dvěma jednoduchými dávkami prozkoumanými podle všech úskalí snížíme úmrtnost a infekce. No, tak to teda bylo vidět. I v kanadské provincii, trochu jako v Itálii, vzbuzuje rozhodnutí vsadit vše na vakcínu jisté kontroverze. Mezitím proto, že již několikátá očkovací kampaň začíná bez aktualizace produktu na nové varianty, které se časem objevily. V tuto chvíli není známo, kdy budou nové vakcíny hotové. To nové dávám samozřejmě do uvozovky. Také proto, že počty nakažených a hospitalizací nejsou v tuto chvíli alarmující, přestože se nemocnice snaží čas ztracený během pandemie dohnat jinými operacemi a zásahy. A konečně, protože opozice žádala zaměřit se i na jiné věci, jako jsou ventilační systémy. V Itálii je to například středopravice. Ředitel Národního zdravotnického ústavu v Quebecu, jistý Luc Bouleau, v podstatě shodil masku ohledně očkování. Koho zajímá, kolik dávek podáváme a kolik dalších si budeme dávat, nechal se slyšet, že počítání injekcí je nyní zbytečné a zastaralé. Je třeba zvážit, kolik času uplynulo od poslední vakcíny. Stručně řečeno, produkty, které měly velmi dobře a dlouhodobě účinkovat a měly být schopné toho, aby jsme zůstali mezi nenakažlivými lidmi, zastárají dříve, než se očekávalo. Nutí nás vlastně k půlroční injekci. Dobrá nebo špatná věc je ta, že očkování jede jak na běžícím pásu a neochrání vás ani před novými povinnostmi a omezeními. Pro Bouleaua vlastně v tuto chvíli není potřeba obnovovat zelený pas, ten byl zrušený v Quebecu v březnu
a ani povinnost nosit roušky. Ta byla zrušená mezi květnem a červnem. Ale kdo ví, co bude zítra? Uvidíme, zda nastanou situace, které vyžadují nová opatření, řekl Bulloa. Doufáme, že budoucí virodemokrati se nebudou inspirovat. A máme zde zprávy z Itálie. Velmi povedený titulek napsal 18. srpna 2022 novinář Matteo Milanesi. Demokratická strana infikuje Crisantiho, mikrobiologa se specializací na komáry. To dodávám já. Studují se nová omezení na podzim. Mikrobiolog oznamuje svou kandidaturu u demokratické strany a začínají útoky na Salviniho ligu a Salviniho. A Mecheche Viro TV hvězd pokračuje. Vzhledem k tomu, že pandemie již skončila, obrovská většina populace je očkovaná a počet jednotek intenzivní péče se nadále stabilizuje nebo klesá, nastal čas pro politické kandidatury. U Piera Luigiho Lopálka, který se kandidoval v Articolo Uno straně ministra zdravotnictví Roberta Speranci, se vznáší záhada. Zdá se, že ho demokratická strana PD tak říkajíc odstřeluje. V italštině se používá slovo torpéduje, PD lo sta silurando. To jen tak pro zpestření. Andrea Crisanti formalizoval svoji kandidaturu s demokratickou stranou Enrica Letty a útoky na politické oponenty už začínají. Měsíce, ve kterých Crisanti stál při guvernátorovi neboli hejtmanovi Benátského kraje, jímž je Luca Zaia ve vedení pandemie, jsou daleko. Předtím samozřejmě to bylo tak, jakože proti systému Roberta Speranci, který všechno chtěl zavírat a řešit všechno jenom vakcínama. Ale nyní je všechno jinak. Nepřítelem číslo jedna je Matteo Salvini. V rozhovoru pro Radio Kapitál ve skutečnosti profesor řekl, že s vůdcem ligy ve vládě by bylo 300 tisíc obětí covidu namísto 140 tisíc a byli bychom spojeni s Putinem. Zkrátka dvě fake news neboli hoaxy v jedné větě. Na jedné straně je ve skutečnosti Itálie zemí, která má v poměru k počtu obyvatel více úmrtí covid. Nejprve vláda Conte s pěti hvězdičkama spolu s demokratickou stranou a poté Draghi. Číselně řečeno dopadli hůř než Trump a Bolsonaro, pokud jde o počet úmrtí. Na druhou stranu Liga vždy odsuzovala invazi na Ukrajinu a to natolik, že členství koalice v Atlantické alianci bylo jasně uvedeno v návrhu volebního programu středopravice. Pochybnosti spočívaly pouze v debatě o zbraních, které mají být poslány do Kyjeva, což je pozice, kterou Salvini do minulého měsíce sdílel s Giuseppem Contem. Každopádně Salvini se vždy vyjádřil proti posílání zbraní na Ukrajinu. Kromě útoků Andrej Crisantiho, vůdce ligy, tedy Matteo Salvini, reagoval slovy virologa Palů, který kandidáta Crisantiho dementoval jako odborníka na komáry. A také přicházejí útoky Renziho a Calendy. Na jedné straně ho bývalý premiér Renzi definoval jako jediného virologa, který měl pochybnosti o vakcíně, zatímco Calenda připomíná, že bychom neměli pandemii zneužívat.
ale jako obvykle Enrico Letta přichází hvězdnému televirologovi na pomoc. Sprcha reakcí na kandidaturu Chrysanthiho jasně ukazují, že na pravici převládá kultura no vax. Kdyby v roce 2020 vládly Salvini a Meloni, kolik dalších mrtvých bychom měli? Pamatujeme si, jak říkali otevřít, otevřít, otevřít. No, je třeba Lettovi připomenout, že prezident regionu Lazio, Zingaretti, také PD jako on, Partito Democratico, to znamená demokratická strana, chodil po ulicích na aperitivy nebo po čínských restauracích, aby zvýšil povědomí čínského obyvatelstva, považovaného za diskriminované jako infikátoři, stejně jako starostové Bergama a Cremony, značky demokratická strana PD. To nejlepší, vlastně nejhorší, to však dal Chrysanthi, když zapomněl na nedávné rozpory s ministrem pro uzávěry a zdůraznil, že pokud na podzim nebo v zimě přijde agresivní varianta covidu a postihne očkované, měly by se aktualizovat vakcíny a mezitím studovat nová opatření nebo omezení, nové uzavírky, lockdowny. Vědec ujišťuje, že mají být vyloučeni. Opatření by měla být společensky přijatelná, říká. Budeme mu věřit? No a jsme u tématu alarmismus v Itálii, neboli noviny dnes píšou, v různých denicích se tak píše, návrat alarmismu v Itálii, i když teda dle mého ten alarmismus tady nikdy neskončil. Zlověstná posedlost. V novinách se znovu objevuje zbraň COVID. S politickými volbami v září se také vrací alarmismus způsobený covidem a pandemickými omezeními. To je dnešní článek od Mattea Milanésiho 19. srpna 2022. V dobách, kdy nebylo po covidu ani potuchy, velký americký ekonom Milton Friedman vzpomíná riziko, že dočasné státní opatření se téměř neúprosně změní v trvalé státní opatření. Zdá se, že realita, kterou nám COVID-19 nabízí, nebo spíše liberticidní opatření uplatňovaná italskými vládami, věrně shrnuje Friedmanovu myšlenku. Ano, protože 3 nebo 4 dávky vakcíny již nestačí. V Quebecu jsme již dosáhli 5. dávky. A zdá se, že slovo konec je jen vzdálená fata morgana. Italská komunistická strana minulosti byla transformována na novou italskou komunistickou stranu. Z italské komunistické strany na italskou uzavírací stranu. Nedávná prohlášení budoucího kandidáta PD, tedy demokratické strany, mikrobiologa Andrea Chrysanthiho, k možnosti vyhodnocení návratu nových omezení na podzim. Mainstreamová média již zahájila útok strašlivou novou variantou viru Kentaurus. Ekonomický deník Il Sole 24 Ore hovoří o nepředstavitelné vlně za 2 nebo 3 měsíce. Levicově naladěný deník La Repubblica tlačí ohledně nárůstu národní intenzivní péče, který je velmi mírný, téměř nevýznamný. Přesto data, ta skutečná, zůstávají asymptomatická, jsou publikována na hlavních informačních kanálech. Portál Ministerstva zdravotnictví Agenas totiž
hovoří o 288 hospitalizovaných pacientech na 100 000 obyvatel. V komplexu to představuje mizerných 0,49%. No, to neznamená popírání existence viru nebo to, že si COVID dosud nevyžádal žádné oběti. Naopak, to znamená uvědomit si slabinu COVID-19 viru, který se proměnil v jednoduchou chřipku, na kterou už nebude třeba hledět se stejnou ostražitostí a pozorností jako v posledních 2 letech. Skutečným protivníkem, proti kterému je třeba bojovat, není virus samotný, ale soubor opatření, která nám COVID zanechal. Uzavření, tedy lockdown, Green Pass a omezení základních svobod jednotlivce. Stále existuje velký plátek politiky, zejména v řadách italské levice, která považuje nevybíravou nadřazenost státu nad jednotlivcem za legitimní, tedy nadřazenost kolektivního zdraví, které předjímá zdraví člověka, nadřazenost veřejného zájmu, odpoutaného od jakékoliv lidové kontroly. Ty virohvězdy, které ještě před pár měsíci nacházely prostor v televizních salonech, dnes nacházejí úrodnou půdu na politických kandidaturách. A virologie se změnila v čistou politickou konfrontaci. COVID v čistě volební vykořisťování. Zachraň se, kdo můžeš. Samozvaným válečníkům přestaňte už dále žvanit, pokrytecky jednostranit. Najednou už nejste slepí k utrpení po staletí. Olej v oheň přilejváte, do očí se písek lepí. Nakrmíte nenávistí všechny, než si sami zjistí, že v záchvatu hysterie falšuje se historie. Ztratili jste sami sebe, důstojnost a modré nebe, zamrznuti v mrtvém bodě, klábosením o svobodě. Váš vlajkama vlakům stankama máváš vlajkama vlakům s bombama. Nalháváte sami sobě, v jaké skvělé žijem době, pod maskama dobrodinců požehnáte smrti zlobě. Kolik času ještě zbejvá, do písní se bolest vlejvá, opojeni
vámi spíme, kouř z plamenů necítíme. Najednou nevadí zbraně, když jsou na té správné straně. Buddhista i pacifista válčili by, koukni na ně. Zapomněli svoji víru, odhodili masky z tváří, rázem dali vale míru, chovají se jako žháři. Máváš vlajkama, vlakům s tankama. Máváš vlajkama, vlakům s bombama. Takže v Itálii to teda jede. Bohužel stále zde vidíte spousta lidí, kteří i v horku a za jakéhokoliv počasí a teploty chodí po ulicích s respirátory nebo s rouškami. Bohužel vidím, že je to mnoho, mnoho mladých lidí. Každopádně je to už opravdu taková nemoc, taková psychóza, protože když slyším lidi, jak si mezi sebou povídají, jsou opravdu příšerně vystrašení a jak vidíte, ty média, ta televize a ten tisk v tom neustále pokračují a je to opravdu velmi smutné, protože často vidíte ty lidi, že jsou skoro na omdlení, speciálně v minulých dnech, když byly parna, vedra. Teď tady v Itálii máme 3 dny špatné počasí, jsou tady bouřky, jsou tady obrovské větry, vyloženě některá teritoria, některá místa, která jsou hlavně u moře, tak ty teda si užívají opravdu tragédie. Jsou i zranění na jedné straně, jsou v obrovským větrem zdemolovány pláže, na druhé straně zase kroupy a tak dále, voda, takže opravdu není to jednoduché. No a podíváme se zde na tu imigraci nelegální, tak jako vždycky v Itálii dle tabulek ministerstva vnitra je vidět poslední graf 18. srpna, tedy ze včerejška, dnešek ještě jaksi asi nestihli. Takže 49 740 je tento rok příjezdů nelegálních migrantů. 17.8. jich připlulo 801 a nevím, co se děje, protože většinou přes ten týden od toho pondělka do pátku je to každý den k 8 hodině ranní aktualizováno a teď je tam nějaká pauza, takže asi to bude velmi zajímavé. No nicméně je to opravdu příšerné to, co se děje, jelikož to má dopady i na ekonomiku, která v té Itálii je opravdu na hodně špatné úrovni. Z toho důvodu, že se vlastně tady vyhazují peníze na karanténní lodě, pro ně na různá tato příjezdová opatření a na jejich vlastně obživu a všechno, když vlastně víme, že mnoho z nich je vlastně nelegálních, protože tuto tabulku vede Tunisko, Tunizané,
a ti opravdu nejsou uprchlíci a často, jak říká italská policie, jsou to opravdu lidé s kriminální minulostí a ti se navrací. Takže je to opravdu neskutečné, že tato skoro už dá se říct bývalá vláda nekoná nebo nekonala a doufejme tedy, že to bude lepší v tom příštím období a že bude mít slovo středopravice, italská středopravice. Jinak je tady boj mezi politickými stranami, samozřejmě jsou zde právě zastánci, jak už jsme říkali, demokratické strany, která je teda proimigrační a pro LGBTQ+, a já nevím, co ještě všechno, pro všechno, co je vlastně nenormální, takže v jejich programu je legalizace drog a nadále podpora nebo snažit se prosadit zákon o homotransfobii a právě veškerá možná nařízení, které jsou spojená právě s tou komunitou LGBTQ+ a tak dále a tak dále. Takže opravdu je to hrozivá myšlenka, že by toto mělo v Itálii vládnout. Když se podíváme vůbec celkově na ty nové vlády, které všude možně vznikly, stačí se podívat u nás doma i v České republice, tak je to opravdu šílenost za šíleností. Takže toto je takhle v rychlosti ještě doplnění. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.